tam budeš ho vidieť, ja si ja potom šla elektronická, natáčam s mojou sestrou. Za 15 odberateľov, takže ideme na to, ideme reagovať, alebo neviem, tak nebudeme reagovať, prosím, pozerať, no, na YouTube je smiešné videá, alebo animácie, tak ideme na to. Tu YouTube, ako vidíte, už nám tam vyhodilo aj veselé animácie, ako vidíte, tak sme... Takže prvá animácia bude takto. Áno, proste, sme si vybrali tak... Kianit a šťastí, čiže to je. Sme si vybrali, tak daj na to. Daj to väčšie. Dobre. Vedavá. Doktore, nejaká dobrá správa? Jak je na tom můj uzlíček radosti? Není to v pořádku. To ne, děje se snad něco? Je mi líto, paní McCloudová, ale musím vám oznámit, že je to falešná gravidita. Vaše symptomy jsou čistě psychosomatické. Zkrátka, těhotná nejste. Cože? To je nesmysl, jsem těhotná, cítím to. Madam, chápu, že je těžké se s tím vyrovnat, ale mohu vás ujistit, že těhotná nejste. Je mi to líto, dokážu si představit... Já budu rodit! Počkej, jak je tohle možné? Tak, paní McCloudová, zhluboka nádech a výdech. Ticho, nesmysl. Nádech a výdech. Kurva to! Ticho. Vaše děťátko zprosté jako dležitý. Ticho. Samozřejmě, no hlavně tlačte a soustřeďte se na dýchání. Výborně, přesně tak. Už vidím hlavičku. Kurva! No tak to je neuvěřitelné. Je to kluk. Trošku unálil. Paní McCloudová, jste maminkou zdravého nádherného chlapečka. Tak paní McCloudová. Ježiš, to čo bolo? Čo dáme teraz, počkaj. Takže toto bolo... Nie, ešte, toto bolo prvé video, ale... Počkaj, ešte to čo dobre dáme, takže... Vstupí na to, neviem, čo robí. Ej, nerob, čo robíš. A to daj! Toto? Ne. Počkaj, niečo iné. To vojaka, to je dobré. Som asi videl už, neviem. To. To som už videl raz. Prečo sú holí? Kam idú? Počkaj. A perite! Perite! Počkaj, koľko to má? Ježiš, čo Maria, to je koniec. Počkaj, kde som to dala úplne, tak kde ide. Dobre, posledne sa. Prepáč, to bolo trošku. Ježiš. Ako muchy. Škola si ešte trošku daj. Yes. Včela. Či osa, či čo to je? Nie, včela. To čo je? Když tento pocit, ultravoják. Já chci být ultravoják. Býval to obyčejný muž, který měl děsivou nehodu, ale moderní medicína jej dokázala předělat. Moderní medicína? Ale to je teď? Děsivou nehodu, moderní medicína, předěla ultravoják. Prva. Ježiš. No, máte pár odření, ale zdá se, že budete v pořádku. Kurva! Že bude Kuba. Kdy spadnu, ne?
Ježiš. Jau. Ty důle. Ne, jak se těší. To vypadá na malou zlomeninu. Počkat, ne, to je jenom blázen. Jste v pořádku? Sakla, já chci být ten ultravoják. Ty nemůžeš být ultravoják. Ale moderní medicína. Moderní medicína tě nepředělá. Přestaň s tím, okamžitě s tím přestaň. Nejsi ultravoják, nejsi výjimečný. Zdej to. Dobré, jde to dělej. Dělej. Že zdej to. Nechaj to, neprobežuj to. Zle. Naštěstí ho medicína budoucnosti dokáže předělat. Bude silnější než kdy dřív. Napůl člověk, napůl stroj. Ale není vůbec pojištěný. Pak tedy? Ne, tak nemůžu vyhodit člověka. Ježiš. Útlavoják. Úplně ignor tento druhý. Nebeč ty podivíne. Seš tak divnej. Au, fakt s tím přestaň, nebo... Nebo co podivíne? Udivíš mě? Takže ty si myslíš, že jsem podivín, jo? Hej. Podívej se na mě. Podivín. Hej, nech toho, Podívej se toho, na mě, zapomněl, ty jsi ten normální. Nech toho. Projeď se na mě, na koníčkovi, je to dost podivný. To zatkvá. Utěrák. Máš mě v pole. Já nejsem podivín. Pekně. Jako ty tony. Jak je zarastený. On žere. Žil vtáka, what the fuck? Fuj. To je ponovu hodně. Slabý si ujel. What the fuck?
je to? Nevím. Boha. Ježíš. Chudák. Zajko. On má zradu. Ježíš. Rip. Moja sestra. Úplně. Úplně. Ej, že what the fuck? Ne, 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 ne. Podri. A na ten fíde. A to nevím, my jsme šli, počkej. Na mě něčo. To nevím. No tak. Počkej. Tak. Dáme. Takže toto videjko je ukončiť. Fora sa to bude vám páčiť. Uvidím, ktoré video dám, lebo som natáčal teraz dve. Tak uvidím, ktoré dám. Možná toto, možná ne. Tak uvidím, hej. Tak. Učím sa s vami aj moja sestra, ako budete. Tak čusko, busko a zabavte sa na toto videjku. Tak čusko.